Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zbigniew Czendlik. Zbigniew Czendlik je můj kolega, moderátor televizní rozhlasové, ale na rozdíl ode mě ještě farář. Já můžu poznámku? Jo. Já jsem si všiml zajímavého outfitu, jo. Já bych sem v top pořadu, tak bych také chtěl být in, tak si trošku povytáhnu nohavice, jo. No povytahuj, mám... hele, oni tě vyrazejí z církve brzy. Já bych se uživil nějak. No to já věřím, no, že by se uživil, ale já si vždycky říkám, to je zajímavý, já znám jiný faráře, který vyhodili a ty byli proti tobě krotký, spořádaný, ani jsem o nich nevěděl, jenom jsem se dočet, že je exkomunikovali nebo odvolali, že jo, na Slovensku byl ten pan farář, ten nosil jenom džíny a je pryč. No jo, no. Jak se jmenoval? Bezák. Bezák. To byl no. dokonce arcibiskup. To byl arcibiskup, ano, arcibiskup, no, a kde no. je pryč? No jo, čtyři no. roky. Já ani nevím, kde. V Itálii, no. já ti to můžu Fakt, říct, jo. no. Já jsem se snažil... Ty lítáš po akcích, takže nevíš, co se v církvi děje, už ani. Tam faráři většinou nechodějí. No. no. No, a do dneška církev neřekla, co prvé, to je takový tajemný, že? Ne, já jsem se skutečně arcibiskupa Bezáka snažil kontaktovat, protože vznikla taková mediální kampaň, pochopitelně se ho to dotklo, chtěl jsem ho pozvat do svého pořadu. A bohužel se mi to nepodařilo. No, on už s médiím moc nekomunikuje, možná má zákaz, snad je někde v klášteře v Itálii, nebo vrátil Itálii, se no? na Slovensko. No, v Itálii, no. Klášteře, no. No, no, vždy no, Itálie. No, to vím, no, to je asi... Tam máte papeže, víš to? V Římě, no. Na druhou stranu, tak nemůžeme minout tu vážnost, že jsi kněz. Čím to je, že ty mladí lidi to nezajímá? Podle tebe, od tebe mě to zajímá. Já si myslím, že v Lanškrouně to ty lidi zajímá, no, tak není to tak špatné zase. Celostatně. Celostatně, no. No ne tak jako v tom globálu. Když... A já ti řeknu, Honzo, no. víš, čím to je? Nevím, protože právě proto jsem se ptal. Já ti to řeknu naprosto přesně. Já jsem zrovna před nějak měsícem možná měl kázání na toto téma. No. A to je nuda. Představ si, že nuda zabíjí všechno, to je na kázáních i pro, jak mám svatby, jo, tak těm no. novým manželům říkám, jo, nejhorší, co je, to je nuda. Když no je, vás, tak když já zažil dětství v kostele, to no. byla nuda, ty kázání, já myslel, že se z toho zblázním. No představ si nudu v tvojím pořadu. No ne, no, ale tvoj... já jsem se snažil přijít co nejpozději, no. pokud možno po kázání. No. A maminka věděla, měla podezření a ptala se, o čem bylo kázání. A já jsem jí říkal o tom, že máme být dobří, nekrást, nelhat. A ona na mě až tak křičet, to říkají vždycky. A já jsem jí říkal, tak proč tam na to mám být? No, ale byla to hrozná nuda, myslím si, že je to ohromný problém. Ale je to problém, no proto, když už nuda, tak já vždycky říkám aspoň krátka. Proto to u mě netrvá dlouho víš, no. takže já mám krátkou A ty máš zábavný kázání? Občas řeknu také v tom kázání, zakomponuji nějaký takový vtip, ale já si myslím, že mně pomáhá i to, že jsem trošku Polák a ta moje čeština ještě není tak úplně dokonalá a já nechci, aby byla dokonalá, no to... protože naopak dokonalé věci jsou nudné a já prostě jsem takový nedokonalý tvor, myslím jako člověk, jako farář, takže si myslím, že tam nuda není. No, no a ty... počkej, a takovou svoji největší neřest, co bys tak prosím jako... tě, víš, kdyby, no tak já mám mimo jiné... Ale pravdu, ne takový... Jako, jasně, že někdy prostě nevím, vstaneš, jestli... jo, tyhle ty kněžský, jako... Ale je pravda, že mojím takovým handicapem je to, že kouřím. Já nevím, ale my už jsme poměrně pozdě ve vysílání. Jako ty chtěl hulit, může... tady to nejde, ne? Ne. To mě... ale když jsme u těch mladých, tak ta myšlenka mě napadla. Víš co, kdybychom do kadidla v kostele přidávali Mariánku? Že... Ono by to přitáhlo spoustu mladých lidí do kostela.
Proč koukáte na nás? Co více, měl bych si, já si myslím, že... Konec nudy. No, konec za prvé. A stali by se pravidelnými navštěvníky těch... Ne, tam by byl problém, oni... je dostat z kostela úplně. To je ta... Počkej, máme mšínečko! A dočkal bych se možná i mexické vlny nějak. No. Rozumíš? No. No. Ale to, já jsem měl ještě jiný nápad. To zkus, máš dobrý nápady. Je vidět, že to s tebou jde z kopce pěkně. Měl jsem ještě jeden nápad. Říkám, že co kdybychom, protože v těch kostelích, jak jsou někdy zavřené, nevětráné, tak je cítit nějaká zatuchlina, tak si říkám, co kdybychom tam přidávali do těch kropenek se svěcenou vodou nějakou voňavku, například Coco Mademoiselle od Chanel. Jo. To je taková voňavka, kterou máte ráda. Coco. Jo, to je super, že jo, mám dobrý vkus. Ale... No. Zbigněve, nedělej si takový nervy, to už tou marihuanou to vyvoní. No, ale a dokonce já, i myši jsem... tam budou chodit jako... nakouřený. A... Ale ono to má jednu slabou stránku, když jsem u té voňavky, jo. No. Protože mi ženy otevřely oči na tenhle problém. Ženy ti otevřely oči, jo. Pak se na něco zeptám. A nevím, jestli to vůbec odvysíláme, no. Ona říká, no když tam dáte nějakou dámskou voňavku, tak to tam manžel půjde, vrátí se z kostela a bude cítit dámskou voňavkou, no. Že jo? A řekne rovnou, ty jsi byla zase u Čendlika? Já bych dával nalevo dámskou a napravo pánskou. No, jo, tak to bych to rozdělil. Pro pány voda svěcená, pro ženy voda svěcená. Ale je vidět, že na tom makáš. No. Intenzivně pracuji. Čili marihuana, voňavky, to je kostelíček snů, hel. Faráři něčím přitahujou ženy jako nikdo jiný. No nedělej, že přemýšlíš, to víš. Já čekám, co přijde. Ne, jako nikdo jiný. No. Kor, když ten farář je mladý, dobře vypadá. Děkuji. Dokonce může vonět hříchem, třeba. Ale je to něco, protože to určitá výlučnost v té profesi. Bývá tam jeden, že jo. On je jaksi odpojen tím povoláním a tou profesí od té běžné nemravnosti. A na druhou stranu si říkám, toho faráře musí strašně svádět, protože ta nabídka něčím, to duchovní spojení, musí být silný a velký. No to je... Nemusí říkat konkrétní příklady. Že bys mě tady vyspovídal, co? Ne, to ne. Ale zatím nedělám. No, ale ne. Že ty ženy to přitahuje, jako... Já nevím, ale víš co, já si myslím takhle, že pro mě... ženy nejsou problémem, já jsem problémem pro ženy. To jsem si myslel. Já jsem problém pro ženy. Jednou jsem to také někde řekl a pak mi jedna žena napsala, že jsem hrozně arrogantní a sobecký, jo, ale... No, chtěla se smířit s tebou. Ale já si myslím, že ženy jsou důležité v mojím životě. No jo, to tak... určitě. No. To v každém životě. Ne, no tak... Ne, ale je to zvláštní výlučnost, to je tak výlučná profese. No je to možná, jak s tím, rozumíš, že zakazaným ovocem, že jo? No. S tím jablkem, že jo? No. Že to je vidět, něco takového, jakoby trošku... No chápu to, já vím, o čem mluvíš, já se s tím poměrně často potkávám, no. To si myslím, No není mi cizí, že jo, to vůbec ne. Počkej, co? No tohleto. No. Tohleto myslíš, no. Co? Ale já ti musím říct... Ne, já chci říct jednu věc, že já často opakuju, že miluji ženy, ale jsem šťastný za to, že žádnou doma nemám, jo. Já musím říct, že jsem... Že se pak hned rozejdete a každý po svých, nebo jako, jak jsi to myslel? No miluji ženy, ale jsem rád, že doma ji nemám, no tak... Ne, ale prostě já jsem šťastný za ten život, jaký mám, protože... Ty, prosím tě, nemůžeme bavit se o něčem jiném? Ne, tak podívej.
To je vždycky tajemství, který se nad farářem jaksi vznáší, ale něčím to k tomu patří přece. Patří to k tomu. Patří. No. Tam taky vždycky všichni koukají, jakou má hospodyni. No. No. Ale máš hospodyni? Ne, nemám. Ne? Mám dvě paní asistentky. Jdeme s dobou. Takhle, ale... věk. Věk. Dělej. Řekni roky, já pravdu. Mě napad... 21? Je trošku přidej. Ale ne, šikovná, ale fakt jo. Skvěle. To věřím. No a kolik je jim teda? Mě teď napadá jeden vtip, ale to nemůžu říct. Jo, a než mi řekni, kolik je jim let těm asistentkám. Dost. Ale víš co, já ti něco řeknu. Řekni mi, kolik je jim let. Když seš u toho věku, tak já jsem jednou, protože já na dveřích do obýváku mám napsané takové motto, ne, mám tady jiné a mimo jiné, zbudit jen v případě požáru nebo zrušení celibatu. No a... A já jsem byl na jedné besedě, když jsem to takhle lidem vypravoval a tak dále. A říkám, dnes máme takového pokrokového papeže Františka. Ano. Možná, že překvapí najednou ten celibat dobrovolný, anebo ho zruší. Jo. Ale říkám, když to má v úmyslu, ať se pospíši, protože když mi bude 80, tak budu v první řadě, kdo bude proti. Ano. No. No já jsem to... Děkuji. A já jsem to na jedné besedě vypravoval a přijedu domů, vypravoval jako vtip, že jo, nadsázka určitá, že jo. No, a teď přijedu domů, zapnu počítač a otevřu maily a už tam byla reakce na to moje vystoupení. Já se těším na ty reakce po vystoupení v tom pořadu. Nicméně, říkám si, a už je zase nějaký kartač. A tam mi píše jedna paní. Vážený pane faráři, byla jsem na vaší besedě, jak jste mluvil o tom zrušení celibatu a že když vám bude 80, budete proti. A já vám chci říct, je mi 80 a chci vás ujistit, že i v 80 to ještě jde. No, ale víš, co je problém, si myslím. Všecko se rozvíjí. Církve se taky rozvíjí jinde ve světě. U nás Jasně. To nějak zamrzlo taky tím komunismem. Takže ta představa o tom faráři je hodně jiná, než jak pak působíš ty v dobrým na mnoho lidí. A některý to asi rozrušuje, že nejsi... Hrozně, já jsem zrovna dnes dostal takový dopis. No, v první řadě bys měl být bledej. To nejseš. Ano. Bledej. Vážnej. Vážnej. Takový... Nejlépe smrtelně vážnej. No. Malinko přizachmuřenej. Ano. Mluvíš takovým neznělým hlasem, protože vlastně je to to. A měl by z tebe být vidět taková zadumanost, přemýšlivost, uzavřenost. Počkej, nepsal jsi ten dopis ty dnes? Jak tam mi paní jedna psala, že se modlí za moje obrácení. Nebyl jsi to ty? Ne. Ale co kdyby tě chtěli dát z Lanškrounu pryč? A to můžou. Jo. Kdykoliv, no dávím, oni ti dají umístěnku a jdeš. No, proto snažím se zaškolovat, nebo jak jsou ty kurzy pro ty, co nemají práci, jak to jsou ty kurzy, jak se jim říká, rekvalifikační. Proto já dělám rekvalifikační. Ale víš co, já ti řeknu takhle, já bych se o sebe postaral. Já prostě se nestydím práci, já jsem v životě od nikoho nic zadarmo nedostal, já pocházím z vesnice, tam jsem musel makat, víš, rodiče mě nerozmazrovali, já se ničeho nebojím, já pracovat umím. A když jsem u té vesnici, tak mě ještě taková historka napadá, víte? A to svědčí o tom, že žijeme tak trošku sekulární zemi, jo. Já jsem jednou byl u přátel na návštěvě v Olomouci, na narozeninách, na oslavě. A seděl jsem u stolu, bylo to v domácím prostředí, vedle mě se posadil 8letý kluk, dodnes pamatuju jeho jméno, jmenoval se Tomášek. A Tomášek se na mě takhle podívá, jak ty se díváš na mě a říká, a vy, pane farmáři, co děláte? A já říkám, hledám ženu a pečuji o dobytek. Ale ono to má pokračování. Ono to zase tak hloupé nebylo. Je pravda, že ženu nehledám, občas ženy hledají mě.
ale už od toho upustíme, od těch žen, ale... Já jsem o nich nic teďko to tím... Jasné. Jak se ti to furt honí v hlavě, no tak... Já za to nemůžu zbyť. No jo. Ale pamatuju, s tím dobytkem to není zase tak úplně od věci, jak to, že si to spletl farmáře, protože i ten Ježíšek se narodil v chlevě, z jedné strany vůl, z druhé strany osel. A já si myslím, že za těch 2000 let se tady na tomto světě moc nezměnilo, protože představ si, ty vole, že jsou lidi, ty vole, kteří po každém slově, ty vole, říkají vole, ty vole. A lepší než, jo? Představ normálně. Si, ty vole, že by říkali osle, vole. No. A nebo osle, vole. Ty vole, podíváš? Ty jsi osel, ty vole. Ty vole, ty krávo, že jo, to je slepíce. No s tím ty do prděle, hele. Je to pořád ne, ale stejné. Zbigněve, no. Moc hezky si taky řek, jak ti vadí vlastně ta korektnost a takový ten vývoj teďko v té poslední době. A ty jsi to tam dobře vyjadřoval na tom příměru s tou, vlastně na tom, jaký problém by vlastně dnes měl možná i Ježíš a jeho rodina. No. Jak by to dopadlo? A řekni si to sám, ty jsi na to no použil... No tak Ježíšek, no. No, jak utíkají, jo, no. Jako nechali v Jeruzalémě. Jak by to dneska dopadlo, že by ho sebrala sociálka? Sociálka by ho sebrala. Jasně. No vemte si 3 dny, nechají dítě nezvěstný někde v chrámu, nezvěstné někde, nebo a tak dále. V Jeruzalémě? A, jasně. No to no. Víš, že jo. No to okamžitě, to až jo. By ho sebrala ta norská tutově. Si představ, že bychom měli Ježíše v oslu. A jsme u toho osla! Zbigněv Čendlík!